Zdar, zdraví vás Žaky a tohle je bungee jumping. Já lítám, jen já si lítám sám. Úplně sám si lítám. Padák si dám a teď si hydru vyndám. Kola zavírám a teď už umírám. Padám s hydrou. Mimochodem, chtěl bych vám něco říct. Koukněte se na kanálu uživatele flatouták.cz. Je to fakt borec. Hodně mě toho naučil. Je to můj kamarád. Takže ho prosím taky podporujte. A budu se s váma těšit u dalšího videa. Dávejte komentáře, lajky, dislajky, odběry a právě jsem přiběh Štajny přímo při tom, kdy natáčím svůj pořad bungee jumping. Bungee! Takže loučím se. Jo, ale tak budeme dělat bungee jumping. Jo.